10 milionů přeskoků přes švihadlo během jednoho měsíce. Původně jsme si mysleli, že to je nereálný cíl, ale vaše výkony byly famózní. Všichni společně jsme švihali pro Adélku a vybrali 204 327 korun a zaskákali neuvěřitelných 28 milionů přeskoků. Ahoj Adélko, já, dcera takových dříčů, jsem pro tebe skákala celý leden, nebo spíš ještě budu skákat. Tak se drž. Ahoj milá Adélko, já ve svém pokročilém věku až duší sportovec skáču pouze pro tebe. Drž se. Skákat přes švihadlo můžu, snad tím Adélce pomůžu. Se srdce jedeme volný pro dobrobyt. Pro Adélku se srdce na místě. Švihej takhle. Skáču pro Adélku hodně štěstí. Adélko, ahoj, skáču všichni pro tebe. A tímto vám chceme poděkovat za vaše příspěvky, přeskoky, touhu pomáhat a za to, že se švihadlo stalo součástí vašeho života. Pomohli jsme Adélce, motivovali lidi kolem nás a udělali něco pro své zdraví. Nechť vás pohyb provází dál. Díky švihácím.